Dobrý večer, dámy a pánové. Moje jméno je David Maxa a jsem rabínem židovské komunity Etz Chaim. Já vás srdečně vítám, abych tak řekl, v online synagoze v těchto dobách covidových Etz Chaim a mám radost, že jste si udělali čas na náš večerní program, při kterém se budeme bavit o problematice českého židovství. Pro mnoho českých židů narozených po druhé světové válce se vlivem z generace na generaci přenášeného traumatu nacistické perzekuce, ale také snahy o likvidaci židovského společenského a náboženského života v období komunismu, stalo jakýmsi židovství jakýmsi stigmatem, něčím, o čem by se nemělo mluvit a co by bylo nejlepší zapomenout. A v důsledku toho se pro mnoho lidí zcela přervala kontinuita s podobou židovství, která se na českém území vyvíjela již od 10. století. Já ze své vlastní zkušenosti mohu potvrdit, že ti, kteří chtěli nebo chtějí zkoumat své židovské kořeny z těch českých židů a z jejich potomků, tak všichni tím mnohdy narazí na bariéru způsobenou tímto mlčením. Pátrají po autenticitě své identity, kterou by jim dodala právě tato kontinuita, ale právě tu je leckdy velmi těžké uchopit. Účelem dnešního večera je pomoct všem hledajícím a poodhalit jim autentický svět českého židovství tak, jak existovalo v období svého vrcholu před druhou světovou válkou. A také nás všechny společně snad inspirovat do budoucna, jakým směrem bychom mohli jít. Je jenom velmi málo lidí, kteří by o tomto tématu dokázali hovořit stejně dobře, jako náš dnešní vzácný host, paní Eva Erbenová. Narodila se v Děčíně v roce 1930. Dal jsem tamto datum, protože vím, že je i v knížce, ale nikdo z nás, nebo aspoň já, ale věřím, že někdo z nás připojených by jí nehádal narození právě v tomto roce. Narodila se manželům Martě a Jindřichovi Levitovým. A o 6 let později se s nimi přestěhovala do Prahy, kde žili v krásné vile ve Strašnicích. Roku 1941 byla s rodinou deportována do Terezína, kde spolu s dalšími dětmi účinkovala například v dětské opeře Brundibar, která mě jako mladého člověka velmi ovlivnila, když jsem poprvé viděl inscenaci Brundibára. A věřím, že mnoho z nás také, pokud Brundibára znáte. V roce 1944 byl její tatínek deportován z Terezína a zemřel v koncentračním táboře Kaufering. A ve stejném roce byla se svou maminkou Eva deportována do Osvětimi. Na sklonku války nastoupila na pochod smrti, na kterém přišla o maminku. Evě se však podařilo utéct a ve vesničce Postřekov se jí ujala rodina Jánova, která ji navrátila zpět do života. A nejenom ona, ale také věřím a vím, že to bylo také hrdinství Evy. Mezi lety 1945 až 1946 Eva pobývala u své tety Vlasty v Heřmanově Městci a mezi lety 1946 až 1948 v pražském Siročinci v Belgické ulici 25, přesně tam, kde dnes sídlí Lauderovy školy. A během svého pobytu v Praze vystudovala ošetřovatelskou školu a také se znovu setkala se svým budoucím manželem Petrem Erbenem, rozeným Eisenbergem, se kterým se znala již Terezína. V roce 1948 společně emigrovali do Paříže, kde se vzali. I když měli v úmyslu odletět do Austrálie, nakonec se v roce 1949 rozhodli odplout do Izraele, kde se s manželem usadili v krásném přímořském městě Aškelon. Eva Erbenová má 3 děti, 9 vnoučat a nesčetně pravnoučat. Kromě češtiny svého mateřského jazyka
hovoří hebrejsky, anglicky a německy. A velmi krásně. A je v skutku renesančním člověkem, co do přehledu v hudbě, literatuře, kultuře, společenských vědách a dalších věcech hraje nádherně na klavír. Je autorkou řady autobiografických knih. Například Vyprávěj, mámo, jak to bylo, knížka z roku 1994, kniha Sen z roku 2001 a také Životy Evy L. z roku 2013, tu mám teďka tady před sebou. O jejím životě byla natočena řada dokumentárních filmů, k nímž patří i nedávno uveřejněný německý film a velmi, velmi krásný, velmi povedený Sieben und 30 Grad, wie Eva Erben den Holocaust überlebte, jak Eva Erben přežila holokaust. 28. října 2020 jí prezident České republiky Miloš Zeman udělil medaili za zásluhy o stát v oblasti kultury a umění. Za své životní motto považuje větu Glücklich ist, wer vergisst, was nicht mehr zu ändern ist. Šťastný je ten, který zapomene, co už nejde změnit. Eva Erbenová pravidelně podává svědectví o pronásledování během holokaustu, hovoří na sympoziích, vzpomínkových ceremoniích, besedách s žáky a studenty v Izraeli, v České republice i Německu. Dnes večer ale nebude hovořit o holokaustu neboli Shoah, ale podělí se s námi o své vzpomínky na to, jak vypadal český židovský život před druhou světovou válkou. Milá Evo, je mi velkou ctí, že jsi přijala naše pozvání dnes večer a pokud mohu říct, velmi ti to sluší. Děkuji. Je mi ctí, že jste mě pozval, že jsem s vámi. No, a ráda se vracím do toho ráje, do dětství. A čím je člověk starší, tím se vrací radši, protože to je vlastně ten jediný ráj, z kterého nás nemohou vyhnat, to naše dětství. No tak do Děčína. Já si vzpomínám na první Jom Kippur, když se rodiče postili, teda u nás se chodilo do synagogy na Jom Kippur. Jinak to bylo takový vzácný místo, ale tak se jenom na to koukalo. Ale do synagogy skutečně se šlo na Jom Kippur a rodiče se postili a než odešli, tak maminka vzala jablko a napíchala do něho koření hřebičky a to potom celý byt voněl tak horče sladce, protože ta vůně jako měla utišit hlad. No a já do dnešního dne, co už je leta letoucí, píchám hřebičky a to je můj Jom Kippur, to jabličko a ty hřebičky a ta vůně. No a já jsem zůstala doma s naší Boženkou, což byla tenkrát naše služebná a pekly se kramfleky, což znamená bramborové placky. A to jsme měli k obědu, protože to se tak hodilo na Jom Kippur, poněvadž večer bude veliká večeře. No a okolo páté nějak rodiče přišli domů a ještě obyčejně přinesli nějaké hosty. Byla bábovka a krásné nádobí, které vlastně bylo takový sváteční. To náboženství bylo sváteční. Bylo to vysoce kultivované, čisté, krásné, zbožné, ale v takovém směru, že každý byl takový jako povznesený. A byli nějaký manželé Fabiánovi v Děčíně, já nevím, jestli to někomu ještě něco říká. Pan Fabián měl výrobu lékařských potřeb a s těma se obyčejně rodiče vraceli a tak si vzpomínám na tu bábovku a na tu krásnou sváteční náladu. A potom byla Simchat Torah, a to si vzpomínám, jak jsem chodila s praporkem v synagoze a tatínka, že vyvolali k Tóře a vidím ho tam dole, jak má tu Tóru na rameni a tak se na nás kouká nahoru. Jsem seděla s maminkou. No, to je taková velice živá vzpomínka, která skutečně mě provází. Ale jinak jako na nějaký náboženství bylo... Byly svátky. Evo, já tě poprosím jenom možná, aby naši
posluchači a diváci pochopili. Já bych možná tě poprosil, jestli bys mohla nám ještě předtím, než se budeme bavit třeba o nějakých tradicích a věcech, na které si pamatuješ a o kterých jsi mi tolikrát vyprávila. Já bych tě chtěl poprosit, jestli bys nám mohla říct, z jakých rodin vlastně pocházeli tví rodiče. Co vlastně je utvářelo? Mám na mysli třeba školy, rodinné prostředí, ale taky židovskou tradici, jak k ní přistupovali. Tak můj prapradědeček byl Švéd. A pravděpodobně přišli někam do okolí Heřmanova Městce, protože já už jsem poznala vlastně jenom babičku, pojač můj dědeček umřel v roce 27. A k babičce jsme potom jezdili na Chanuka vždycky. Tam byla továrna na obuv, poněvadž během času jako dědeček už měl ševcovnu takovou, ne, tak jako můj pradědeček, já přesně nevím, ale můj dědeček už měl továrnu, která se jmenovala Michala Levita syn, a tu továrnu potom vlastně podědil můj striček, maminčin bratr, a ten dům, tam byly taky dva domy a továrna, a to jako bylo u babičky. Co byli, odkud vlastně přišli, nevím. Maminka měla obchod, se narodila v Heřmanově Městci, měla obchodní školu v Pardubicích, absolvovala. A nemůžu říct, že jsme byli nějak náboženský, ale bylo náboženství v takovém směru jako více benevolentní. Já vím, že u dědečka, u babičky se nejedla vepřová. Ale u nás doma například ano, jenom na to byly extra talíře, to se nejedlo jako z normálních talířů, to byly talíře na šunku. A z tatínkovy strany dědeček měl v Krochvicích, to je u Děčína, továrnu na konzervování ryb. A jeho tatínek byl rybář. A já vím, že tam v Zlábě vždycky se říkalo, že v Zlábě je tolik ryb a tak, no tak nějak to bylo ryby. A když se mě ptali, co je můj dědeček, tak jsem řekla, že má továrnu na ryby a nerozuměla jsem, proč se mě lidi smějou. A náboženství jako u dědečka v Krochvicích bylo všechno takový, já nevím, jak to mám vůbec pojmenovat, protože to nebylo takový nějaký striktně náboženský, že se člověk musel modlit nějak před jídlem nebo po jídle, ale ten svátek, on mě benčoval, on mě dal ruce na hlavu a přál mě všecko nejlepší. A tak bylo to takový náboženství, co hladilo. Náboženství, co člověk se cítil hrozně jako v nějakém přístavu dobrým. Já vím, že já jako malinká jsem se modlila před spaním. Anděličku, můj strážničku, opatruj mě mou dušičku, opatruj ve dne v noci, od škody a od zlé moci. Jak jsem si teď na to vzpomněla, to teda nevím. Ale to jsem se modlila. Po každý mě povídali nějakou pohádku před spaním a pak jsem se pomodlila a pak jsem spala. No a ta zlá moc, to jsem si asi neuměla tenkrát představit. Na tu zlou moc jsem si vzpomněla potom léta později v Osvětšině. No, takže svátky, Pesach například byl u nás vždycky slavený a to někdy taky přijel maminčin bratr, který měl za ženu Ariku a slavilo se Pesach. Měli jsme kulatý macesy a měli jsme macesový knedličky a výbornou polévku. A obyčejně, já nevím, co bylo potom, nějaká husa, asi nevím, už nespomínám. Ale všechno bylo strašně slavnostní a bylo zvláštní nádobí a bylo to takový hezký. No, na modlení nějak zvláštně si nespomínám, ale na povídání o Mojžíšovi, jak nás převedl přes moře a jak se moře otevřelo. A víte, po letech jsem tady udělala kurz na vysvětlení Bible, protože Bible je úplně magnetické čtení, ale člověk mu nerozumí, dokud mu to nějaký rabín nevysvětlí. Tak jsem chodila rok na Bibli a no, bylo to úžasně krásně. Evo, jestli můžeme, pojďme se ještě
na chviličku vrátit k tvému dětství. Já vím, že pocházíš ze zámožné rodiny, takže jsi vyrůstala jako mladá dáma. A mě by strašně zajímalo, Jaká jak vlastně... Princezna. Židovská princezna. Mě by strašně zajímalo, jak vlastně vypadal tvůj den v dětství. Ach, krásně. Teda, my jsme bydleli na Podmokrské ulici a tam dole byla, abych ukázala ten den, na jedné straně byla lékárna a na druhé straně byla mlékárna. Ty se jmenovala Zákoucký, ta mlékárna. A tam byla holčička jako já. A když jsem tam chodila s maminkou nakupovat, tak jsem viděla, jak ona si bere mouku a cukra, dává to do sáčku a váží to a dělá to a hraje to. A hrozně se mi záviděla, protože můj život, já jsem měla panenky a měli jsme služebnou a chodilo se na procházky a hrozně moc na výlety, ale abych se vrátila k těm Zákouckým, a já jsem si hrozně přála, aby jsme taky měli nějaký obchod a všechny ty sáčky a závaží, že to by bylo takový zajímavý. No a tatínek byl chemik, tak to nebylo tak moc zajímavý pro mě. Tak mě jednoho dne přinesl, víš, co jsem si přála, jsem vlastně dostala. Celý život jsem dostala krámek, kde bylo nádobíčko a kde bylo závaží a když se otevřela ta kasička, tak to cinklo a já jsem stála za tím a vzala jsem z kuchyně mouku, Boženka mě dala mouku, cukr, kafe, všechno a já jsem prodávala tam takovým duchovním lidem, co přišli jako já nakupovat, no, ale já jsem byla dítě takový milovaný, no, který myslel, že celý život musí být nádherný, že všecko se dostane. A byla jsem hodně nemocná, jsem byla rok nemocná, měla jsem spálu spálničky, operaci slepýho střeva, zápal plic, ležela jsem v nemocnici a kdybyste věděl, jaký dárky to byly, kufry, a přála jsem si kolíbku, aby tam byly 4 paterčata a jedno dítě, aby bylo černý. 4 běloši a 1 černý. Myslím, že tatínek nesehná? Sehná. Ale to jsme už byli ve Volyni, to bylo ve Strakonici. Ale jsem byla hodně nemocný dítě. Co pro tebe vlastně znamenalo být židovkou, když jsi byla malá? Zajímá mě, jak jsi vlastně vnímala židovskou identitu, jak to vnímali tví rodiče, jaké hodnoty ti rodina vštěpovala v dětství. Podívej, my jsme byli jako Židi, slavili jsme, já jsem tu svoji židovskou identitu tenkrát snad necítila vůbec, když na to myslím dnes. Určitě jsem se cítila obohacena, protože my jsme měli Chanuka a my jsme měli Vánoce, my jsme měli Pesach a měli jsme Velikonoce. My jsme prostě měli všecko dvakrát a všechno se slavilo s velkou jako náležitostí a radostí a tím nábožním, co mu patří, Ježíškovi a Mojžíšovi, to byli lidi, který člověk měl prostě lidi. No to byli dmujot, jak se to řekne, dmujot česky, postavy, který prostě člověk měl rád. A taky my jsme nejdříve byli Češi. Na nebi byl Pánbu a na zemi byl prezident Masaryk. A desatero přikázání bylo vlastně to náboženství. A to nedělej jinému to, co nechceš, aby dělali tobě, to bylo moje náboženství. Tak se žilo. Já nikoho neurazím, já nikoho nezmlátím, já nikoho jako nebudu to. A musím a nesmím lhát, protože pravda vítězí. A my jsme byli vlastenci, tatínek, když se lidi začali emigrovat a každý, tak já si vzpomínám, jak tatínek řekl, co, teďko utéct, když je Československo, jako potřebuje každýho, tak nikdo nemyslel, jaký dopad to bude mít na nás. Ale my ještě v Terezíně, já vím, jak tatínek říkal, no vrátíme se domů a tak dále, všechno bude zase tak, jak to bylo. Nikdo nevěřil, to vlastenectví bylo u českých Židů. Víš, já jsem taky četla, Masaryk řekl v hovorech s Čapkem, že české židovstvo
byla šlechta židovská. Česky je židovstvo bylo kultivovaná společnost, kultivovaná, vzdělaná a náboženství, ano, tady byl Pán Bůh a tady bylo to desatero přikázání a podle kterého, když člověk žije, tak víc Boha nepotřebuje, než těch desatero přikázání, myslím. A hlavně to jedno, nedělej druhému to, co nechceš, aby dělali tobě. A tak jsme vyrostli. A když jsme jako potom děti v Terezíně, když jsme se bavili o tom, jestli je Pán Bůh nebo není Pán Bůh, jestli se na nás kouká, jestli tohle všecko vidí, tak přece to není možný. Měli jsme dilema. Což mimochodem je velmi zajímavé, že právě tato věta je podle rabínské tradice tím skutečným základem celé Tóry. Jak říká příběh o Hillelovi a Šamajovi a o tom člověku, který chtěl konvertovat k židovství a vlastně hledal u nich nějakou takovou esenci, co by mu mohli říct, tak právě tato věta, kterou si řekla, je skutečně tím základem. Ale bych se chtěl ještě vrátit možná k té komunitě kolem tebe. Pamatuješ si třeba, že jsi měla v dětství židovské kamarády a kamarádky, nebo jsi vyrůstala spíš jako ostatní děti a židovství bylo to navíc v tomhle přesně smyslu? Přesně tak. Já jsem neměla, když jdu zpět, jedna holčička byla se mnou ve třídě, ve Strašnicích, v Podmokli jsem ještě nechodila do školy, tak do školky, tak tam vůbec ne. Tam si vzpomínám právě jenom na ty dvě rodiny, Fabiánovi a Korálkovi, snad někdo o tom něco ví. Ale žádný přítelkyně židovský jsem neměla. A v Praze ne. Jedna holčička se mnou chodila, nějaká Renáta Blaupotupa, a s tou jsem se nekamarádila, ta jako nebyla tak moje kafe. A měla jsem čistě křesťanské, a nějak to vůbec nebylo, to nestálo k diskusi, jestli mám takový nebo onaký. A já vím ale, že ty moje přítelkyně, jako když přišli k nám domů, že byli trochu zaraženy. Ale to jsem tenkrát nerozuměla, to rozumím dnes. A hlavně to s tou polívkou, jako když maminka nás jako posadila ke stolu, přišli jsme ze školy a dostali jsme polévku hovězí s kapáním a mi to moc chutnalo, jmenovala se Milada a povídá je, co je to za polívku, to je dobrá polívka. No maminka řekla, že to hovězí, hovězí a kapání a to vajíčko. A tak Miládka na to řekla, no u nás doma máme vždycky takový chcánky. A já jsem jako se ptala, co je to za polívku. Maminka zbledla, neřekla nic. A jako se to přešlo nějak. A pak pozdě jsem se dozvěděla, co to jako je za polívku. A maminka řekla, jako, že jestli se s ní chci kamarády, tak dobře, ale... Tak já vím, že já jsem se vždycky jako cítila, že jsem bohatší. Že jsem bohatší, ale my jsme byli bohatší, myslím, v každém směru, protože ten způsob života, i kdyby ty peníze nebyly, tak tady byl vždycky čistý talíř a tady byl vždycky čistý šaty a tady bylo vždycky všecko uklizený a udělaný a organizovaný. A jelo se na dovolenou v létě jednou za 14 dní a všechno bylo takový jako důstojný. To náboženství bylo důstojný. A já nevím, když jsme měli jídlo, šolet nebo něco takového, tak k tomu bylo jako, to bylo židovský, prostě to bylo naše. K tomu právě směřovala moje další otázka. My jsme už to trošku nakousli předtím. Hovořili jsme o těch jednotlivých tradicích, které si měla spojená s právě s židovským rokem. Někdo dokonce do chatu se dívám na Facebooku, tak už se rozběhla diskuze o tom, že to jablíčko s tím hřebíčkem je taková česká židovská tradice, velmi typická pro naše území. Ale já jsem ji tam vedla tady v Izraeli taky. Takže ještě si ji přivedla do Izraele. Ano, ale moje dcera to ještě ví a moje vnoučata to vědí, i když se nikdo nepostí. Jo, oni se postějí, když jsou mladí, jako aby si dokázali, že to
že to jako dovedou. A zajímavé je, že tahle sounáležitost k tomu židovství, my jsme emigrovali do Paříže, já v těhotenství už v 8 měsíci jsme hledali synagogu v St. Paul, aby jsme byli nějak dohromady, no a viděli jsme tam takový různý židy, ale to jak nebylo ono, no tak jsme šli do ty synagogy, byli jsme tam a zase jsme šli pryč. Není nad to, jak vypadali český, jaký bylo český židovství. A jestli to byli, já to slyším do dneška taky od svých přátel, jak, kdo byl český lékař. Podívej, Kafka o tom píše, to je nádherná povídka o tom lékaři židovským, že děti v Německu taky o tom mluvějí. Český lékař byl schopen jít a prostě on byl lékař, on zachránil život. Dali mu za peníze? OK. Nedali mu? Dobře, udělat dobrý skutek. Dělat dobré skutky, dělat pomoc lidem. Víš, a to tady v Izraeli například zevštějí tou nábožností, když je válka, nebo když je nějaká kalamita, tak jsou všichni, tak máme všichni jednoho Boha, tak jsou všichni úplně úžasní. Ale dokud je jim dobře, tak se jako handrkujou. Já, když jsi říkala vlastně o tom svém dětství a o tom roce a jak jsi popisovala vlastně, jak jsi vnímala tenkrát ty tradice, vybavíš si třeba, co jste dělali na šabat, co jste třeba jedli, jak to u vás vypadalo? No, neměli jsme teda žádný, u nás je hodně dělal šolet. Rozhodně, tak to každý ví, co to je, ale takovej, no, jo, husa a hrách a takovej dobrý. A když jsem, no, a jo, macisový knedličky, ale nějak takový židovský jídlo, my jsme byli Češi, my jsme měli svíčkovou a my jsme měli guláš a my jsme měli karbenátky a roštěnky a španělský ptáčky a já vím, jaký řezy jablkový. Ne, já si nespomínám na nějaký ryze židovský jídlo mimo na ten šolet a na ty macesový knedličky. A macesový pišingr takový, co se dělá macesy a čokoláda mezi tím a to jako wafle. A to dělám do dneška, co moje děti milujou. Ten jsem dokonce měl možnost ochutnat u tebe v Aškelonu a můžu potvrdit, že je výborný. A to bylo na Pesach? To bylo, myslím, že kolem Pesachu nějak. Nebo dokonce na Pesach, mám pocit, ano. No, ale podívej, hlavně taky to jídlo české, jako moje meruňkový knedlíky jsou tady známy, to jako děti mých děti, co chodili s mými dětmi do školy a tak, a naše buchty český, tak to nebylo, já víc jako to český, ne? Židovský není nějaký takový jídlo, jaký mají židí jídlo? Takový jako nějaký skutečně židovský, nějaký košer, guláš? Teď nám to trošičku vypadlo, ale ta chyba je na mojí straně. A co vypadlo? Už tě ale slyším, už tě slyším, vidím. Pamatuješ si třeba, jestli jste měli občas hosty na šabát nebo na nějaký ale svátek? Ano, moc často u nás, moc často byli hosti. Za prvé, ta vila ve Strašnicích, to byla pohádka. No to nebyla nějaká taková veliká vila, nějaký takový, ne jako Vintrnicova vila, rozhodně ne, ale víš, například ta vila v Heřmanově Městci, ta byla jo stavěná od Fuchse a to byla veliká vila, co měl stříček. Ale ve Strašnicích tam bylo jenom 6 pokojů a jídelna veliká a byli hrozně často hosti. Tak zaprvé byla rodina, maminka měla bratra, který žil v Polsku a měl továrnu na koberce, já nevím, jestli Pers, nějaký koberce, jeden kobereček mám dokonce doma, co maminka dala skovat někam a já jsem ho dostala zpátky. A taky měl za ženu nežidovku. A taky všechny ty nežidovky se požidovštěly a žili tak hrozně takovej hezký život se svými židovskými manželi a Pesach a tak se slavilo v takovým malým, ale že byly takové vzdálenosti, tak já si tolik nevzpomínám. Taky kolik si dítě může vzpomínat do svých 10 let, co už víš o svých rodičích,
do 10 let. To bylo všecko takové jako krásné, všecko se pohybovalo v takovým, kdybych uměla malovat, tak to všechno namaluju růžově a zlatě a to bylo takový prostě. A co se tě ptala, teď jsem to zapomněla. Co byla ta otázka vlastně? To jídlo? Evo, ještě jsem se chtěla zeptat, ty jsi hovořila trošičku o Jom Kippuru a o dalších svátcích, o Simchat Tora si hovořila třeba. Vybavíš si třeba, jak jste doma slavili Chanuka? Ano, samozřejmě. Můžeš nám povědět ano, něco o tom? Určitě. Zaprvé Chanuka a Vánoce se vždycky takhle kolerujou. Buď to je Chanuka než dřív a pak jsou hned Vánoce. Tak jsme zapalovali svíčky a tatínek povídal, no každý večer těch 8 svíček a po každý byla nějaká povídka, jako Makabim a Mcada. Ale to nám bylo přece i mému tátovi, tohle bylo cizí. To znal jenom, že si to přečet někde v nějakým, a určitě ne v Bibli, nebo byla česká Bible nějaká, já nevím, já jsem tenkrát neměla tušení, ale tak se jak 8 dní hořelo, našli ten olej a jak to 8 dní hořelo a jaký to byl div a tak dále a tak dále. Tak vždycky bylo a vždycky byly dárečky samozřejmě. Jo, a na Chanuka se pekly koblihy, to jsem zapomněla, jako sufganiot hebrejsky a to jsme měli, ano. A co ještě? A právě myslím, že ty bramborové placky, poněvadž taky tady se dělají bramborové placky na Chanuka. A tak, ale ve stejném, vždycky to bylo provázeno hlavně povídáním takovým jako pohádkovským. Ne nábožným, ale pohádkovským. A když to dneska posuzuju, mělo to ohromnou jako... Byl takový kultivovaný, protože člověk se dozvěděl o tom moři a dozvěděl se o Jeruzalémě, že je to nějaké město, no bylo to jako daleko, daleko za horama, že bylo to úplně cizí, ale věděla jsem, že to existuje. A tím pádem myslím, že taky to, že potom v těch Vánocích, to jsem sdílela sama. To jako bylo jenom naše, židovský. Ale potom ty Vánoce, to bylo jako nás všech. Tam bylo, to byly moje přítelkyně, tam bylo naše služebnictvo, pozvalo se toho účetního, byla naše služebná a byla její tetička. No a bylo to všechno takové jako mnohem volnější. A například si vzpomínám taky na dušičky. Na Jom Kippur je den mrtvých, že? Kdy se zapalujou svíčky. Tak se u nás zapalovalo svíčku. Maminka měla za maminku, za tatínka a svíčky se zapalovaly. Ale všech mrtvých, na dušičky, když se jde na hřbitov, tak já vím, že maminka pěstovala chryzantémy, že řekla, že to pohřební kvíti a že to se pak trhalo a šlo se s tím a zapálila se svíčka nějakému někomu, kdo nebyl žid. Na hřbitově. Takže se to taky respektovalo, že se to taky ctilo a že to taky patřilo do toho kulturního života. Ale ten náš židovský, to byl náš. A ten byl, ten druhý, to byl jako všech. Mně z toho vychází, promiň, že tě skáču do řeči, jenom taková otázka, mně z toho vychází hodně to, že ta česká a židovská kultura byly velmi propojeny, že mezi něma existovala poměrně velká výměna. Měla jsi takový pocit třeba i ohledně německé kultury v Čechách? Podívej, v Podmokli například, já vím, jak já umím perfektně německy, já jsem potom po válce 40 let německy nechtěla mluvit sice, ale já jsem chodila do německé školky v Podmokli a já vím, že jsme měli spoustu, že se mluvilo německy. Například, když vidím naši knihovnu,
To nebylo tenkrát tak Gang und Gäbe, že byla za tebou je taková velká knihovna. U nás byl Goethe a Schiller a maminka mě vykládala es waren drei Königskinder, jako o těch, co... A vykládalo se to tak úplně jako... Víš, ne jako něco alegorického, vykládalo se jako ze života a to bylo jedno, jestli to bylo, nebo když jsem hrála na klavír, tak byly noty, tak byly písničky německý. No úžasně, já jsem hrála divadlo německý, to Strubelpeter a všechno možný, no bylo to velice kultivovaný náboženský život. Ale také, jak to slyším, také velmi kulturně. Takového, nebo takové kulturní spojení určitě existovalo. Z toho, co říkáš, tak to nádherně vidět. No, bylo. Samozřejmě, poněvadž všechny ty lidi, když to bylo potom taky v Praze, víš, tak přišlo hodně lidí, já nevím, buď to přišli z Německa do Čech, poněvadž já vím o tom, jsem jenom četla, o tom jsem slyšela od Ruth Bondy, jak se o tom vykládalo, že najednou u nás byli nějaký lidi, kteří přišli z Berlína nebo přišli od někud, takový nějaký utečenci. A Jiří Svoboda to ukázal hezky ve filmu, úplně, ale hezky to ukázal, ale takový lidi jsme neznali, jako on tam dal, jako takový všelijaký, to nebyli, takový jsme neznali, takový moc původný. Ale já nemyslím, že to bylo mezi německým a německá kultura. I když v Čechách, ty, co žili v Čechách, to rozhodně měli. Jenomže ty nebyli takový jako vlastenečtí. Pro ně Masaryk nebyl taková persona grata, jako u nás. Podívej, tatínek řekl, tady se nám to nemůže stát, jo, tak byl člověk měl úplně jiný postoj k té republice. Já si vzpomínám na 28. říjen v roce 37, to byl vlastně poslední 28. říjen, stála na Václaváku a mávala praporkem a křičela na muzikanti, ještě páni, ještě, aby hráli. Čili 28. říjen patřil k tvým svátkům, tohle smysl. Ano, určitě, k našim svátkům. My jsme emigrovali s Petrem, měli jsme našich 5 švestek, co jsme mohli vzít z Československa, jsme přikryli českou vlajkou a tu jsme si přinesli do Izraele. Nedávno při nějakém rozhovoru si hovořila o svém vztahu k Čechám, k českým zemím a tam někdo pronesl takovou krásnou myšlenku, jak je to tvoje vlastenectví nádherně nakažlivé. Že bychom všichni potřebovali tě poslouchat a to, jak mluvíš krásně o své rodné zemi. Já ale ještě budu trošku konkrétní a sice bych se rád zaměřil na jedno místo, o kterém už jsi tak trošku hovořila. A je to i pro mě takový osobní důvod, proč se na to ptám. Já jsem, kromě toho, že působím v Praze, v Etz Chaim, tak také jsem byl jmenovaný rabínem v židovské obci v Liberci na severu, v severních Čechách, ale také v židovské obci v Děčíně, která je vlastně tvojí židovskou komunitou, tam, kde jsi vyrostla, má nádhernou synagogu. A tato synagoga byla, pokud se nemýlím, tou první, kterou si navštívila. Pojí tě s ní nějaká zvláštní vzpomínka. Velmi by mě zajímalo, co si vybavíš ve spojení s touto krásnou synagogou. No tak zaprvé to, co jsem řekla na začátku, ten, jak tatínek šel s Torou, na to je vzpomínka, která je živá, já ho tak vidím, protože to bylo takové, jako jak to nese na rameni. A potom taky ty naše procházky a jenom jít okolo té synagogy bylo svaté, jenom ji vidět. Nejdřív jsem si myslela, jestli tam ten pámo skutečně taky bydlí, ale ne, to jsem věděla, že bydlí někde na nebesích, že to není možné, aby bydlel v synagoze. Ale vzpomínka, co říkám, a taky ta Simchat Torah, to jsou takové živé vzpomínky. Skutečně, že cítím tu
podlahu pod mýma nohama a vidím se tam. Vidím i, co jsem měla za kabátek, že jsem měla například na Pesach a na Velikonoce přišla bedínka, takový balíček od Bambina. To tenkrát byla taková dětská móda a maminka to objednávala. No a já jsem šla na tu Simchat Torah a měla jsem krásný takový jarníček, no, takový od Bambina. A tak to byl nejdřív, to byl můj Pesachový kabátek a pak to byl můj velikonoční kabátek a pak to byl jenom jarník. Jak to vypadalo v Simchat Torah v Děčíně? Jak to vypadalo, bylo to nádherný, bylo to vonavý, házeli po nás bombonky a něco se tam zpívalo, ale nevím, co už, jak to bylo. A já jsem dostala praporek, ale já si nespomínám ani na jedno dítě, ani na jedno. To jsem přemýšlela i včera v noci, jestli si na někoho vzpomenu. Absolutně nevím nikoho. Mám fotku ze školky a ani jedno dítě se mě nezdá, že znám. No pravděpodobně ty traumatické léta, co přišly potom a že člověk už neměl potom vůbec žádné spojení. Když jsme se odstěhovali do Prahy, tak jsme do Děčína už v životě nešli. A taky s dědečkem to bylo hrozný, že nebyl žádný styk. Ale na Siganagu si vzpomínám vlastně jenom s tím jablíčkem, s tím s maminkou a jak šli, tak to jako mě bylo 4, 5, 6, tak 3 roky nějak jsem to vnímala, předtím asi ne. Ale, ty Fabiánovi, to mě moc zajímalo, kdyby někdo věděl, to byla továrna, on měl takový ty lékařský ty, a, no, nástroje a když já jsem byla nemocná, jsem byla 6 týdnů v nemocnici na po operaci slepého střeva, pak jsem dostala trochu zápal plic a pořád jsem měla teplotu a maminka mě pořád měřila teplotu a pan doktor se zlobil a řekl, že nemůžete dítěti měřit každou hodinu teplotu a vzali teploměr. Zabavil teploměr, maminka neměla. No tak tatínek se spojil s panem Fabiánem a přinesl celou krabičku od vod plný teploměru. A tak maminka mě potají měřila a říkala, že myslí, že dítě má horečku. No a potom, když už jsem konec konců byla zdravá, tak maminka dala celou krabici od vod plnou teploměru. Věnovala v nemocnici. Dámy a pánové, já jenom využiju krátké pauzy k tomu a rád bych vás povzbudil, pokud máte nějaké dotazy na paní Evu Erbenovou, tak samozřejmě je možné je napsat do chatu a pokud budete mít zájem o odpověď, tak prosím sdílejte je s námi a já některé z nich, pokud jich bude hodně, tak se nebudeme moc dostat ke všem, ale pokusím se je přečíst a poprosím Evu, aby nám na ně odpověděla. Ale ještě chviličku budeme pokračovat dál, předtím, než bude diskuze. A já poprosím, rád bych se ještě zeptal na možná takovou otázku vážnějšího druhu, a to je to, jestli před nacistickou okupací v Československu byl v tvé zkušenosti antisemitismus, jestli si ho nějak pocítila? Tak na to je vždycky těžká odpověď. Já se antisemitismus v životě nepocítila. Mě nikdy nikdo neřekl to, jak slyším od jiných a u nás, myslím, ne. Já vím, že antisemitismus byl, protože hodně, jako říkají, že zažili a byli, já vím například to, nechci se vracet k faktům. Já osobně nikdy. První moment, kdy jsem se s ním setkala, je to, co píšu v knížce, to taky vykládám, že jsem šla koupit zmrzlinu, poněvadž ve Bilovi, kde jsme bydleli, tam na rohu byla cukrárna a v neděli to bylo otevřený a já jsem tam chodila s takovou nadbandaskou pro zmrzlinu, kterou jsme potom jedli v našem altánku. A to už bylo jako takový zavedený, že každý, to bylo na konci, se nebáli mě poslat, nemusela jsem být přes silnici.
No a přijdou tam a na dveřích, to byly takový skleněné dveře, a na tom byl nalepený takový poster s vošklivým člověkem černým, který měl na úzdě psa a stálo tam židům a psům vstup zakázán. No já jako osmiletá jsem se na to dívala, moc jsem to jako neto. Šla jsem dovnitř, koupila jsem zmrzlinu, dostala jsem zmrzlinu a tak pak jsem to povídala doma. Co od té doby jako všecko dostalo jinou barvu. Tak to bylo vlastně poprvé, kdy jsem vlastně viděla, že židí. Jo a potom hrozně bolavou věc byla Sněhurka a sedm trpaslíků. Byl nový ten film v roce 1938 a bylo to v Lucerně a maminka slíbila jako, že půjdem se podívat na Sněhurku a osm trpaslíků. A nějak den předtím vyšel zákaz, že židí. Tak to už ale bylo za nácistu. Předtím já jsem nikdy necítila antisemitismus. Nikdy. A dokázala by si představit, nebo myslíš si, že to bylo i takové v tomhle smyslu až třeba zájem o židovskou tradici z okolí? Ne, já nemyslím, že to byl takový zájem o židovskou, poněvadž lidi měli svého vlastního jako zájmu, co se týče náboženského, jestli to byli evangelici, katolici nebo cokoliv, že jako, ale taky možná, protože ty poutavý příběhy Možíš a tak, to Joláka, snad nevím, neumím to posoudit, ale my jsme byli taky natolik asimilovaní, my jsme jako to židovství nenosili takhle na hrudi, já jsem žid, podívejte, tak ne, my jsme byli Češi, prvním tom jsme byli Češi. Češi židovského vyznání. A jestli se někomu nelíbilo ten nos pana Roubička nebo tak, no tak to byl obyčejně blbec, který jako, tak jak člověk vypadá, jo, nebo že byl takovej nebo makovej. Ale to židovství nebylo takový nějaký píchavý. To židovství bylo, myslím, velice soukromá věc. Nevím, ne tak... Protože český židovství, my jsme v první řadě chtěli být Češi. I když ne, jistě všude akceptovaný. Já vím, že já jsem byla malá, já tohle nevím, já to znám jenom potom, co jako zkušenosti od starších lidí, že byly zkušenosti, že antisemitismus měl, jistě byli vlajkaři, byla nějaká policie, strana, jako politická. A potom jako po válce, když už to všechno skončilo, mě to tak nezajímalo. Člověk měl úplně jiný starosti před sebou, jak zase začít život a jak zase vůbec existovat. Měl, aby se staral o to, kdo byl a kdo nebyl. A tak já nemůžu říct, maminka dala různé věci, naši služební a naši švadleně. Já jsem dostala úplně všecko zpátky, všecko. Nikdo mě nic nevzal. Naopak. My jsme měli švadlenu, tam mě úplně... Ne, nemůžu říct špatné slovo. Můžu se ještě zeptat, moc by mě zajímalo, jestli se v průběhu let, zejména mám na mysli zkušenost emigrace a vlastně začátek života v Izraeli, jestli se nějakým způsobem ten tvůj vztah k židovství, hovořila si o tom, že bylo hodně spojené s češtvím. Moc by mě zajímalo, jakým způsobem se ten vztah změnil. Jestli se někam posunul právě tím životem v Izraeli a tou zkušeností, kterou jsi prošla. My Češi, Židi, jsme přinesli to čeství do Izraele. A v letech 50., když nás tady bylo spousta, a byli to lidi, kteří by to nebyli cionisti, to nebyli vesměs. To byli lidi, kteří odešli kvůli vpádu komunistického ruského režimu zase, co se zdalo. My jsme si v Terezíně dělali, že se vrátíme a zase začneme tam, kde jsme
přestali, zase najdeme naši vilku ve Strašnicích a zase bude všechno tak, jak bylo. No a nic nebylo tak, jak bylo. Takže tady jsme nadále, podívej, je Terezín, je Kibbutz Givat Chaim, kde prostě my Češi jsme byli úplně jako doma a my Češi jsme dělali knedlíky a když tady nebyly brambory, tak u nás vždycky bylo co jíst, tak jsme naučili ty nečeši dělat taky knedlíky a propagovali jsme to naše čeství. A jo, vždycky, já vím, když byla nějaká společnost a Petr něco vykládal, co mohlo kolerovat s tím izraelským, ale to český to taky bylo. A my jsme to zažili právě s tím českým způsobem. No a my jsme nikdy jako to naše, my jsme byli tady Izrael, Češi žijící v Izraeli. Neměli jsme na vybranou, protože v Čechách jsme nemohli zůstat. Já bych, nikdo z nás nechtěl porodit a zase začít žít, jako žít někde, jako nepřítel národa, jako já nevím co, nějaký, ne? No a taky to byl, my jsme viděli taky v proklamaci Izraele úplně osudovou věc, prst boží bych řekla. Tak jo, tak tady nás nechtějí a tady nás nechtějí a tady nás nechtějí, tak jednou proždy bude konec a půjdeme a uděláme si to tam, uděláme si novou Prahu, nový Československo. No to se nám nepovedlo, protože víš, Židi jsou prostě takový, jako je ten národ, z kterého pocházejí. A my jsme byli elita. A ta elita vymřela po meči i po přeslici. Ty naše děti už nejsou takový. Ty naše děti jsou Izraelci stoprocentní. A je to dobře třeba, že jsou takový. Jo, oni jedí buchty a knedlíky a všechno to mají rádi. A oni vědí, že mají českou babičku a že mají kořeny český a jsou na to a Prahu milujou. Všechno hezký a dobrý, ale to už jsou jiný lidi. A ty Židi, já jsem nikdy nevěděla, že je taková rozmanitost židovská. Pro mě Žid byl vždycky takový člověk jako ušlechtilej, pěstěnej, vzdělanej. No ono to není vždycky tak. Já, když tě tak poslouchám, tak mám pocit, že se vlastně pořád stále v myšlenkách vracíš do Československa, respektive dneska už do Česka. A zajímalo by mě, jaká vlastně, ještě předtím, než se zeptám na předposlední otázku, tak ještě jsem chtěl doplnit jednu neplánovanou, a to je to, jakým způsobem vlastně, jakou máš zkušenost s tím návratem. Kdy ses vlastně dostala poprvé zpátky po té emigraci do Československa. A ještě by mě velmi zajímalo, jestli ses někdy dostala zpátky do svého rodného Děčína. A tak trošku se vrátím zase tam, jestli si navštívila synagogu. Do svého rodného Děčína jsme se dostali, jsme s Petrem přijeli. Poprvé jsme si přišli do Prahy, do Čech v roce 99 a to jsem se strašně bála, protože jsem věděla, že mě to podrazí, že já ne, že se snad zhroutím, protože být v Izraeli a vědět, že nemůžu, že Československo je pro mě ztracený, umřelo, nemůžu. Tak jsem se s tím vším, co jsem měla tady, smířila. Ale teďko najednou jsem mohla zpět a já jsem se bála. A vzali jsme si sebou naši vnučku, který tenkrát bylo 13. A první věc, co jsem koupila v Praze, byly staré pověsti české. A začala se mi překládat Libuši a Přemysla. No, koukala na mě trošku tak divně, ale přece jenom. Ale věděla jsem, že pak jsem po druhý se vrátila sama a po třetí pak znovu s Petrem a pak jsme si vzali auto a jeli jsme do Děčína. A to jsem se musela na to připravit. Já nevím ani, jak to mám říct. Já jsem viděla synagogu a já jsem tak strašně plakala. A já nejsem taková plačtivá nějaká. A já jsem prostě mluvila a je pořádně tekly slzy. Já jsem to nemohla, já jsem viděla ty rodiče, já jsem viděla nějak
Ta synagoga byla v hrozném stavu, v hrozném. Tam byla konírna předtím, pak tam byly nějaký, bylo to špinavý. Ten pán, já jsem zapomněla, jak se jmenoval ten pán, který nás tam provázel. A já jsem prostě, pak jsme se ubytovali v hotelu Jana, penzion Jana, to je tak trošku ven směrem na, do Německa víc. A já jsem se skoro, já bych to řekla, já nenávidím takové slovo, poněvadž to se ke mně nehodí, ale já jsem se v určitém směru zhroutila. Já jsem to prostě nemohla zpracovat. A Petr byl ohromnej v tom, protože tenkrát prostě vyšlo to Glücklich ist, wer vergisst, was nicht mehr zu ändern ist. Nedá se s tím nic dělat, to bylo a jde se dál. A nějak vlastně tam jsem se smířila s tím, že jako tu minulost přijímám, jaká byla. Já ji nechci zapomenout, ale nechci žít. Nechci, jako aby ve mně vzbuzovala. Děčím ve mně vzbudil úplně a já jsem nechtěla jet. Já jsem nechtěla. Petr byl ten, který řekl, že jako s tím musíme uklidit, že taky to. Chtěla jsem a nechtěla jsem, no. Šli jsme do toho našeho bytu, co jsme měli, tak tam bydleli cikáni a nikdo nebyl doma. A já jsem šla do dvora a viděla jsem tu terasu, ještě to stejný, ten stejný gedr, to stejný plot, jako byl na ty naší terase, ten existuje do teďka. Poněvadž mezi tím jsem už byla v Děčíně několikrát a vždycky tam skočím se podívat, tak tam lékárna už tam není, ale ta lékárna tam ještě pořád je z jedné strany toho domu. A pak si taky vzpomínám, že ten chodník byl tak jako trochu z kopečka a já jsem měla takovou kačenku, kterou jsem za sebou táhla a vždycky z toho kopečka, když se šlo, tak ta kačenka mě klovla do kotníku. Tak na to jsem si taky vzpomněla, když jsem tam stála před domem na tu kačenku a nejenom, že ona takhle měla 4 kolečka a to tak utíkalo a hlavičkou dělala takhle sem a tam a jsem milovala tu kačenku. Ale já jenom musím říct, že z našich rozhovorů vím, že do České republiky tě také táhne kultura, že máš obrovskou zálibu v hudbě a v divadle a v dalších věcech a říkala si, že v Izraeli to tak není tak úplně dostupné. Já velmi doufám, že až skončí pandemie, že nás zase navštívíš a že navštívíš tato místa. Bohužel pandemie skončí, ale můj věk pokračuje. Ale ten už není vidět. Ten se nijak neprojevuje. No jo, ale je. Nebo já mám... Kultura česká, v té kultuře, v které my jsme vyrostli, já neznám jinou lepší. My jsme byli v Londýně, já jsem byla v Americe, podle německá kultura, úžasná, všechno hezky a dobrý, ale není moje Rudolfino, moje Národní divadlo, moje Viola, já neznám druhý. Když jsme se takhle bavili o tradicích a o tvojí identitě, o vlastně těch proměnách postupem času. V čem by si řekla, že ta tvoje identita je dneska jiná v tom židovství? Já dneska mám izraelskou identitu. Já nejsem židovka, teď už já jsem židovka, ale já jsem Izraelka, protože tady je národ, tady je vláda, sice ne... že by vždycky byla nadšená, ale jako moje děti byly na vojně, moje děti letci, tankisti, všechno úplně tak, jak to má být. Lidi sebevědomí, lidi, kteří na sebe nemyslí jako na Židi, kteří nemají žádný židovský komplex. My nejíme košer, my nejsme žádný takový. My jsme prostě občané země Izrael, která má právo na život a jelikož Židi v celém světě jsou takhle vždycky jako hosti, tak tady nejsem host.
tady, když se něco stane, tak se to stane nám všem. Tady nikdo nevřekne, že moje děti nesmějí do školy a ostatní půjdou do školy, tak jako já jsem nesměla do školy a moje všechny hezký přítelkyně chodili do školy, tak jako v tom směru je to určitý, postavili jsme dům, dali jsme práci, ale propagujeme naše české kořeny, náš český život, který, co se kultury týče, humanity, morálky, jako byl úžasný, úžasný. Lidi, kteří poznali, kdo byl Masaryk, kdo byl, já nevím, to jsme udělali my Češi. Když přišel prezident Havel a dostal tady honoris causa doktora, tak jsme byli pozvaní, tenkrát byl prezident Weizmann v Izraeli a pár Čechů, my jsme byli mezi nimi pozvaní do rezidence tam. No tak prezident Havel nás takhle oslovil a řekl, no tak jsem slyšel, že jste tady v ostudu nedělali. Protože já jsem taky napsala, že být Čechem je dobrá vizitka. Dokonce i žít český. Češi jsou pracovití, Češi nelžou, Češi nekradou. Češi, když řeknou, že přijdou v 7, tak jsou v 7, a ne v 8, a ne v 9. Tak jako u Izraelců je to úplně choroba. Někdo řekne, přijde v 8, tak když je tady v 9, tak máte štěstí. Ale to není tak zlý. I na to si člověk zvykne. My Češi jsme si zvykli a byli jsme taky často pohoršeni, tak úplně jinou mentalitou. No ale to je Izrael. No, und glücklich ist wer vergisst. Jako vždycky. A já myslím, ty jako rabín byste měli vědět. Sodom a Gomorra. Když se otočila, jak se jmenovala ta, co se otočila, když pán Bůh zničil Sodomu a řekl, že se nesmí otočit a ona se otočila a skamenila. No tak já jsem, když jsme jeli okolo několikrát ve domu, jo, tak já vidím tam ten kámen skamenělej. A když jsem jako se učil Bibli a tak, tak to je něco v tom. Člověk se nesmí otáčet zatím a přijímat to, co je, jako aplikovat to na život. Protože když vidíš tu tragedii, za kterou se otáčím, tak skutečně můžu si skamenět. Ale ty krásné vzpomínky, který prostě vyhrajou, nakonec vyhraje to krásně. A já myslím, že to, co Ets Chaim, ta celá filozofie, tahle, co ty děláš, že se to přiklání velice, velice k tomu mýmu židovství českému vzpomínání, tomu hezkému, k tomu milému, k tomu nápomocnému, k tomu jsou, že člověk patří k těm lidem. Člověk patří k těm lidem, jestli je jeden takový nebo onaký, to nevadí. Ale nakonec je něco takového v tom DNA židovským, že nás to váže. A že ty to tam nějak takhle děláš takový milý, takový voňavý. Já jenom moc doufám, že nás navštívíš osobně, až to půjde. Já se velmi těším na tu chvíli. Ještě mám jednu otázku. Zajímalo by mě, co podle tebe té české židovské identitě, tomu českému židovství vzalo Šoa, a co je podle tebe, kdybys měla několika větami, už jsme to dneska nakousli mnohokrát, co je podle tebe to autentické české židovství? Kdybys to měla jednou větou shrnout. Ale předtím ještě by mě zajímalo, co je to, o co jsme přišli v tomhle smyslu. Co je to ta kontinuita pro tebe, když přijedeš třeba navštívíš Českou republiku. Pro mě, já třeba hodně vidím problém demografie, problém toho, že lidé ztratili vztah k té komunitě, že spousta dětí vyrůstalo bez kontaktu vlastně s tím, co ty říkáš, s těmi krásnými vzpomínkami ze synagogy, jak na tebe házeli bombóny. To spousta z mé generace bohužel nemá. Jsem moc rád, že se to začíná pomalu zase vracet do rodin, ale co je to podle tebe, o co jsme přišli? Přišli jsme o svoji naivitu, protože já jako dítě jsem si nikdy nemohla představit, že
byli lidi chudí, to jsme věděli, a těm chudým se pomáhalo. A byli lidi, kterým bylo lépe, a ty obyčejně byli vzdělaný a člověk se musel učit, poněvadž tatínek říkal, že ve vědě je síla. Když víš, jak si zavázat palec, když se řízneš, tak je v tom síla. Nemusíš letět k doktorovi a nemusíš dělat... Jo. A to měli Židi. Taky v tom Terezině si to viděl, že bez léku a bez ničeho. Vždycky, a já myslím, že ve vědě, prostě ta kultura židovská, ale teďko ti neodpovídám správně. A o co jsme přišli? Přišli jsme vlastně o všecko. Přišli jsme o to, že si nás vlastně svět nás zradil, protože nás nechal takhle vraždit. Protože nikdo, i Roosevelt, Amerika, já si vzpomínám, když bombardovali Osvědčin, jak jsme se modlili, aby jedna bomba spadla na ty koleje, aby něco, kde člověk ztratil tu víru toho božského, čistého, ochranného. Anděličku, můj strážničku, ty nejseš můj strážniček, když mě necháš tady stát nahou v Osvědčině. Tak o to jsme přišli. A když se ale vracím do Prahy, tak já tam nalézám znovu Národní divadlo a znovu tam nalézám Smetanu a Dvořáka a Prodanou. No jestli, i když to dneska hrozně ničej všechny tyhle ty krásný starý věci, modernizujou, ale ještě to tam dýchá. Ještě to tam dýchá. Já když jdu do Slávie a vidím tam toho filozofa, jak pije absint, jo, tak já vím, že můj tatínek to viděl, že on tam seděl a četl a že jsme s maminkou vždycky jednou za týden ze Strašnic jeli jako do města a že jsme se setkali buď to ve Slávii, anebo byla ta kavárna Elektra, ale ta už dávno neexistuje. A takže jo, na mě to dýchá, na mě tam dýchá minulost. A na mě tam dýchá prostě ty Rackové. Když já se dívám na ty Rackové nad Vltavou, tak si myslím, to už jsou jako pravnuci těch Racků, co já jsem viděla. A já jsem vždycky byla hypnotizovaná. Já si vzpomínám, že Vltava byla tak trochu zamrzlá a že jsem stála s tatínkem a že byly kry na Vltavě a byl tam jeden Racek, ten se vždycky posadil na jednu kru a vzal si takhle tramp a jel na ní až k tomu splavu, pak odletěl. Ta kra spadla dolů jako tím splavem a já jsem nechtěla se hnout, já jsem nechtěla se vůbec jít pryč. No jo, tak to se ke mně vrací. Mně se vrací v Praze minulost a já vlastně ani tu přítomnost tak nevnímám, jako si pořád hledám a tím, že mám taky takový spoj přátelský s lidma, který, podívej, Kafka, nakladatelství Kafkovi a já teďko přesně nevím, co všecko. To jsou tak vzácní lidi pro mě, že to je moje Praha, no a já to špatně nevidím, no já to nechci vidět. To moderní a to co bere tu svátost té krásné Prahy, já mám ráda to starý a to... No, co? Já jenom využiju krátké pauzy před poslední otázkou, blížíme se k závěru, ale já vím, že možná někteří z vás budete mít dotazy, na Facebooku zatím žádné nejsou, ale chtěl bych vás povzbudit, pokud máte nějaký dotaz, určitě ho položte a vidím také paní Vidlákovou, která je tu s náma v téhle místnosti, že by se chtěla něco zeptat. Určitě bude ta možnost, jenom upozorňuji, že když zapnete kameru, tak bude možné vidět vás i na Facebooku, takže potom, pokud to nechcete, stačí zapnout jenom audio anebo napsat dotaz do chatu. Za chviličku bude ta možnost. A já jsem se chtěl, Evo, ještě zeptat,
V České republice je mnoho židovských komunit. Etz Chaim je jednou z nich a společně s nimi se snažíme o obnovu židovského života v této zemi, ve které má vlastně celkem mnoho lidí židovské kořeny, ale jen menšina z těchto lidí se k ním hlásí. A takovým naším cílem je učinit židovskou tradici přístupnou i těmto lidem z židovských rodin a ukázat jim, že je to vlastně možné židovskou identitu a židovský život zkombinovat se životem v moderním světě. A já bych se tě chtěl zeptat, jestli je nějaké poselství, které bys nám v tomto ohledu chtěla vzkázat, na co bychom neměli zapomenout. No, neměl by se zapomenout na to, že Židi dali světu hrozně moc. Hrozně moc, i když svět to někdy neuznává, ale rozhodně je snad povinnosti rabína, aby tohle ukázal jako nejenom to modlení, nýbrž to pozitivní, co židovstvo přineslo, tu morálku, to chování, tu radost ze života vůbec jakožto takového. A trošku takový skromnosti, lásku k přírodě, lásku k vědě, k vědění, ne k věření, že to bude tak a pán Víček to zaživí. Ne, ty to uděláš a v tom je ten tvůj pán Bůh, že do tebe vstoupí ta moc a to dává to židovství. Já myslím, že tě to povznese. A já myslím, že ten Etz Chaim tohle dává, protože já bych se v životě k vám nepřiblížila. Protože mě to je tak proti srsti takový to nějaký bublání všech možných slov, co nerozumím ani. Ne, ale do tebe vstoupí Bůh, když něco dobrýho uděláš. A to židovství je otevřený pro tohleto. A já se například hrozně těším vždycky z těch fotografií, které posíláte, když děláte výlety třeba do Terezína na kolech, když se jede tam nebo onam. Tak to je určitý být spolu v přírodě a vědět, OK, všechny Židi dohromady, ale v takovým kontextu jiným, ne v tom nábožním, nýbrž v tom životě životným svatým, který je vlastně taky náboženství, protože podívej se, jaký život můžou vést lidi a přitom věřit, že jim Pán Bůh pomůže. Ale ten Pán Bůh není v nich. Ten Pán Bůh, já myslím, že u Židů je právě to, a co bylo vlastně u těch českých Židů tak markantní, že to byli lidi, kteří měli Pána Boha. Jinak. Já nevím, jak to mám říct. V sobě. Já si myslím, že na židovství je velmi krásné, jak dokáže spojit vlastně ten život v každodennosti a zároveň to, co do člověka vstoupí, jak říkáš, to náboženství v tomhle smyslu. Já ti chci velice poděkovat, Evo, za dnešní večer a chtěl bych otevřít teďka k tomu velkému díku se dostanu až úplně nakonec, ale teďka bych chtěl otevřít možnost se zeptat. A zatím nevidím žádnou otázku na Facebooku, ale poprosím, když tak paní Vidlákovou, pokud máte dotaz, prosím, moc vás tady vítám jako našeho vzácného, dalšího vzácného hosta. Paní Vidláková, prosím. Já jsem se chtěla, Evo, zeptat, jestli u vás existovala vůbec v rodině nějaká zmínka o Palestíně, tedy předválečné, jestli jste měli nějaký vztah k tomu a jaký vztah k tomu měl Petr. Jestli on to byl ten, který spíše k tomu měl určité tendence, nebo co vás přimělo k tomu nakonec se přeci jenom vystěhovat do Izraele. Protože já pocházím z ryze sionistické rodiny, že jo. U nás nebylo tohleto českožidovství, u nás bylo jako taky rodiče si nesmírně vážili Masaryka. Mám doma ještě fotografii, pohlednici, jak rodiče stáli ve frontě při pohřbu Masarykově, tak mě poslali
roční holčičce pozdrav odtamtud, jo? Takže Masaryka milovali, ale pro ně byl prioritou právě ten sionismus, vznik židovského státu. A tohle by mě zajímalo, jestli třeba jste měli doma krabičku pro KKL nebo něco takového. Ne, ne. U nás doma absolutně sionismus nebylo téma. Já jsem vůbec nevěděla, co to je. Sionista byl Petr, jak správně říkáš, z Ostravy. Jeho rodina byla sionistická. Jeho bratr byl poslán z Jugendalia v roce 1937 do Izraele a jako on neprožil holokaust. Ne, my jsme doma absolutně ne. Mm-hmm. Ale Petr byl sionista. Petr rozhodně býval, maminka jeho byla velká sionistka. No představ si, oni byli sousedi Hercla nějak, nebo ty jeho dcery, já nevím už přesně, jak to Petr povídá, ale to byli skutečně sionisti. Kdyby býval Petrův otec nezemřel náhle, tak by se asi vystěhovali, poněvadž to jedno dítě tady bylo. Mm-hmm. A ještě, jestli se můžu zeptat druhou otázku. No, jistě. Jaký vztah mají naopak tvoje děti v Izraeli k náboženství? Jsou naprosto sekulární nebo přeci jenom určité svátky světí? Je právě u nás oslavu, to dělí. Děti jsou naprosto sekulární, ale svátky se slaví velice a Tnach se zná jako kniha otevřená, ne jako něco, jako pohádka, jako jeho historie, ne jako nějaký učení svatý. Ten Tnach tady žije jako život, to není něco, co bylo jako kdyby. Ne, to je vysvětlený, protože je to napsané taky tak, že člověk se nemůže rozumět, když čte tu Bibli, ale to jsou vysvětlivky úplně logické. Ty děti se to učej, znají, že náboženství tady má úplně jinou tvář. Teda kdo není náboženský jako charidim nebo tak úplně náboženský, ale půl Izraele, můžu říct, je prostě normální. Náboženství je se vyučuje jako historie. Mm-hmm. Historie, jak Židi přišli, jak to, faraon, Mizraim, Egypt a tak dále. To je všecko Tnach, který se vyučuje, ale to není náboženství, to je historie. Tak jo, děkuju. Není zač. Tady už máme další otázku na Facebooku. Paní Bruhová se ptá, ráda by se zeptala na vaše, na tvé přátelství s Arnoštem Lustigem. Ano. Já vím, kde paní Průhová. Teďko, no dobře. Na mé přátelství s Arnoštem Lustigem. Arnošt Lustig v Terezíně byl pod Petrovým, jako komand. Petr byl přece parťák, takový staral se o mládež. Arnošt Lustig byl, myslím, o 3 roky starší než já. V Terezíně jsem ho neznala vůbec. A po válce, když jsme přijeli poprvé do Československa, to bylo za Dubčeka, to bylo v roce 60, nevím kolik, 67, kdy to byl, když byl Dubček, když bylo Pražské jaro. Tak Petr řekl, že pojede na vštíte Arnošta Lustiga, že on je spisovatel, že on ho zná. No a přijeli jsme. A hlavně znal jeho ženu, která byla taky z Ostravy a v Terezíně pracovala nějakou, taky pro mě to byl neznámý. A tak jsme jako se poznali, Arnošt nebyl doma, byl na Dobříši, a tak jsme jeli na Dobříš a tam mě Arnošt promptně představil jako vnučku Karla Jaromíra Erbena. A teďko všechny ty vážený mňačko tam byl a teďko řekni ještě nějaký, teď jsem zapomněla, jak se všichni jmenovali. No všichni tam byli. A já jsem se jako smála a vzala jsem to jako vtip. Tak mě mňačko řekl, že si přece nemusím stydět za to být vnučkou. No věřili to. To bylo úplně strašné. Tak nakonec jsem řekla, no dobře, tak co mám dělat? A to bylo první setkání. A potom bylo
že Lustigovi jeli do Itálie a byl vpad těch komunistických, ruská invaze, no znovu, kolikátým roce to bylo, já jsem špatná na to, já si nevzpomínám, tak se nevrátili zpět do Prahy, ale vrátili se k nám a tady neměli nic. Tak byli u nás s jedním malým chlapcem, jeli na týden do Itálie, tak je to nějak chytlo. Tak jsme tady žili v domě a tak jsme se skutečně moc, jako jedna veliká rodina, bylo to strašně krásný. Celý život jsme na to vzpomínali, taky děti, Pepika, Eva, tak byli malí tenkrát. A tak jsme zůstali skutečně tak jako taková rodina. No, Arnošt pro mě nikdy nebyl, tak jeho knihy a tak, jo, to je prima pro lidi, kteří nebyli v lágru, ty jak to čtou. Já tady mám poměrně dost otázek teďka, hodně se jich tu hromadí, ale my nestačíme odpovědět na všechny, protože náš čas už nás pomalu tlačí teďka, ale chtěl bych, je to jedna otázka, jeden pán, který se připojil, bych by rád slyšel ještě více o židovských svátcích a oslavách, které probíhaly vlastně v Československu před válkou a že tak krásně líčíš tu atmosféru, že jsme z toho, já věřím, že mluvím za všechny, že jsme z toho velmi šťastní. Ale já bych možná ti poprosil ještě o jeden příběh, který je velmi šťastný. A to je příběh, já nevím, jestli tě o něj můžu poprosit totiž, tak jestli ne, tak určitě na ně odpovídat nemusíš, ale já jsem vždycky velmi obdivoval příběh tvého seznámení s Petrem, nebo respektive tvého setkání po válce s ním, jakým způsobem to vlastně bylo, protože já vím, že on docela spěchal na váš vztah, že se opravdu to zamiloval, tak jestli bys byla tak hodná a řekla nám. Je to taková, jenom chcem tě říct, že je to takový příběh, který pohladí po duši a věřím tomu, že tohle všichni moc potřebujeme v téhle obtížné době. Já se ráda vracím k tomu do okamžiku. Já jsem tenkrát pracovala u doktora Neumana, jsem tam vedla ordinaci, doktor Neumann byl velice známý lékař v Praze, kožní a pohlavní lékař, bydlela jsem v Belgicky a bylo to 15. května. Přišla jsem do Belgicky a přišla přítelkyně Magda Jakubovičová a povídá, Evo, pojď se mnou, jdeme na židovskou obec, je proklamace Izraele. A já jsem to tenkrát tak nějak zvlášť tak nevnímala. A tam v rádiu bude slyšet Ben Gurion. A to, tak jsme se oblíkli, holky, bylo nám už 17, byli jsme docela hezky, vysoký podpatky, trošku namalovaný, nažbunknutý, a šli jsme na obec, no a tam byla úžasná společnost, tam byl celý Terezín, všechny mladí a tak, no a Ben Gurion, a tak a byla taková sváteční nálada a najednou taky v nás byla taková určitá nějaká síla, i když vlastně nikdo do toho Izraele nechtěl jet, jenom najednou tady bylo něco, co vlastně patřilo nám taky. No, tak jsme šli potom do Mánesu slavit a připít na Izrael a najednou se objevil Petr. Přišel taky ještě s nějakou dívenkou a ještě dva mladci nějaký, no a přisadili se k nám a povídalo se a my jsme začali tancovat. Petr jako si vzpomněl, protože jako dítě mě znám v Terezíně, ale mezi námi bylo 10 let, tak když mě bylo 11 a jemu 21, tak to nebyl žádný šiduch. A tak jsme začali tancovat a tak jsme tancovali potom 69 let. Dohromady, my jsme přestali tancovat. No hned jsme se jako věděli, že to je ono. Nevím, bez dlouhého mluvení. Na druhý den Petr přišel do Belgicky
a viděl, jak tam jako žiju, tak bez velkého mluví, já jsem byla v práci, tak sebral všechny moje věci, co jsem měla. Já jsem toho moc neměla. Stačila jedna taška, ani nepotřeboval auto. Petr měl garsoněru v Žitné 30, kterou dostal po nějakým náckovi, k tomu Národní výbor mu to přidělil. Úžasnou garsoněru, no pokoj pro sebe, koupelnu pro sebe, kuchyň pro sebe, to všechno jsem jako neznala. A nechal mě na posteli, na prázdný madraci lístek. Evo, přestěhoval jsem tě do Žitné 30, tady nemáš co dělat. No, jaká holka by si to dneska nechala líbit? Aby takhle, no co, si mě vzal moje věci a dá si to tam a nezeptá se mě, no ale to bylo prostě. A tak vypadal náš život, takhle Petr vládl. Ale mě bylo dobře. Muska říkala, že on je kapitán a já jsem prostě ten námořník, který zamytá palubu, ale bylo nám dobře v tom směru. Jako mě to nevadilo. No jo. Ale věc byla přece, že my jsme belgicky mě měli adoptovat do Austrálie, proto právě tam byla Austrálie, že jsme chtěli jet, protože nějaká rodina v Melbourneu chtěla pomoct tenkrát sirotkům a dát jim možnost emigrovat a učit a mě chtěla adoptovat nějaká rodina v Melbourneu. Tak já jsem měla Effie David do Austrálie, které jsme prodali v Paříži za $70 a koupili si lístky na loď do Izraele. Ach, to byl život. K nevíře dneska. Já musím říct, Evo, že a vždycky jsem to na tobě moc obdivoval na našem vyprávění a na všech, kteří to měli podobně, na všech těch, kteří přišli zpátky z koncentračních táborů a navzdory všemu utrpení, které si zažila, dokázala takhle začít život od začátku znovu. A nejenom začít život, ale zároveň také dát životní optimismus svým dětem a vnoučatům, pravnoučatům, ale taky nám všem dneska. A já bych ti za to chtěl velmi poděkovat společně se všemi. Já vím, že jsou s náma lidé z židovských komunit, jak z Etzheim, tak z Židovské liberální unie, tak z Židovské obce v Děčíně, z Židovské obce v Liberci. Věřím tomu, že ve všech těchto komunitách jsi velmi vítaná, až se přijedeš podívat na nás sem do Česka. A moc se na ten okamžik těším, až tě uvidíme. Já bych jenom chtěla k tomu říct, že vy jste všichni vítaní, moc v Izraeli a že by bylo hezký trochu z toho mého českého, z toho vašeho, tady u nás trošku zase takový semínka, snad by to vyrostlo zase něco takového, jak jsme byli, protože je rozdíl, jo, určitě, ale trochu to pomíchat by bylo hezký. Protože já vidím, jak tady například moje děti jsou vesměs, můj syn je ženatý s dítětem, co se narodilo marokánským rodičům. Tak ona není, ona se narodila v Izraeli, ale rodiče byli z Maroka. Takže taky tak to jídlo a různý, taky jsou dobrý věci všude. Jako, ale člověk je musí prostě vzít a vidět. A já říkám, když ti přijde štěstí, tak mu dej židli, ať se posadí. Tak všechny ty dobrý věci vzít a nechat to špatný plavat, nechat to být, protože nemá, a taky to, co ty děláš teďko, to dohromady, já myslím, že to je vlastně jádro toho židovství. Určitě. Ve zlém a v dobrém. My moc děkujeme, Evo, a já strašně, já věřím tomu, že velmi mnoho lidí by mělo obrovské pokušení se ihned vypravit za tebou do Aškelonu. No, já rád. A přinést třeba kousek toho češtví, jenom nevím, jestli není nad naše síly postavit tam třeba divadlo. Ale věřím tomu, že by ti to udělalo radost.
Ale jsou nějaký takový, já vím, že v Čechách jsou nějaký izraelský, je vždycky nějaká izraelská, já dostávám to, nějaký program, přijdou tam zpívat, ale to je tak úplně jinýho něco. Ale já myslím, že ta dnešní mládež, i ta židovská česká je jiná, že oni radši budou se podívat, já vím, například, kdo zná ještě dneska Wericha z těch mladých? Wericha byl náš idol. Kdo zná Divotvorného hrnce? Kdo se jde dívat na ženitbu, na velbloud uchem jehly? Věci, které nás tvořily. Věci, které nás, kultura, která nás formovala. Tak proto taky to tak trochu pomíchat. By bylo, já vím, že mladí lidi, když přijedou z Čech do Izraele, tak jsou vždycky moc nadšený, protože tady je určitý ještě nějaký takový idealismus. Ta vojna dává mladým hodně sebevědomí a hodně takového uplatnění v životě, jakože dělá něco pro život, pro národ. Proto, tak ta vojna tady je, ale taky odsud pocud, musí se vědět, jak, všecko s mírou. Ale jste všichni zvaní, kdokoliv přijede, tak já ho rád u mě dostane kafe. Evo, já musím říct ještě předtím, než se rozloučíme s těmi, co jsou k nám připojení přes Facebook, tak já musím říct, kolik úžasných komentářů a poděkování je v chatu, to znamená pod tím videem, které promítáme na Facebook. A já moc děkuju také vám všem, kteří jste se připojili k nám tento večer, že jste se rozhodli ho strávit takhle s námi. A budu moc doufat, že se nám ho podaří zopakovat, bude-li Eva Můžeš dát můj e-mail a všechny otázky, v češtině nemám vůbec žádný problém odpovědět a na každou otázku ráda odpovím. Tak mě napíšou, eva@erben.gmail.com. Určitě tak můžete udělat. Já vím, že bylo spousta otázek, které se objevily právě ještě v chatu a už jsme neměli dneska prostor je zodpovědět, takže určitě je ta možnost. Ještě jednou moc děkuji, Evo, že jsi nám věnovala dnešní večer. A děkuji moc za tvé poutavé vyprávění a zároveň za tvoji laskavost. Já věřím tomu, že hebrejština má nádherné slovo, když je někdo úžasný, inspirativní člověk. Hebrejština inspirovaná němčinou a to je menš. Ty jsi pro nás všechny takový menš a velmi inspirativní bytost. Ale vy jste moje, já jsem taková, protože vy existujete. Kdybyste vy nebyli, tak bych já nemohla být. To jedno jde s druhým a já děkuju za to, že jsi mě pozval a za to, že jsi tohle umožnil. A není věc, co bych dělala radši dneska, nežli právě to v téhle době, kdy každý z nás něco má, co ho občas bolívá, ale s láskou a s trochou jako stoicismem a s nějakou takovou pokorou se to dá nějak všecko překousnout. Já nevím. Ráno otevřít a vidět ptáčkové, jak zpívají, nebo jak prší, nebo jak padá sníh. A mít z toho radost. To je, myslím, velmi důležité poselství pro současnou dobu, kdy musíme všichni vydržet a musíme to zvládnout. Já ještě jednou moc děkuju všem, moc děkuju Evě a loučím se s našimi diváky na Facebooku. Mějte se hezky a zase doufám brzy na shledanou.